Ahoj Luci, vítám tě u 28. dílu o lidech. Není to sice jubilejní, ale je to teda brutální číslo. Ahoj, já tě zdravím a obdivuji tě, že to takhle máš spočítaný. Já je <laughs> tak to mám napsaný, jinak bych to nevěděla. Mám tady takový téma, který asi všichni budou znát, je to seberozvoj. Mám dojem, že tohle téma je teďka úplně všude, kdekoliv si otevřeš jakoukoliv knihu nebo článek, tak prostě furt to zavání nějakým seberozvojem. Každopádně jsme to nevybrali proto, aby to bylo jako, že teda budeme říkat zase to samý, ale trošku bych se chtěla podívat na to, kde se to vzalo, proč to tak řešíme a aby, jak to udělat, aby ten seberozvoj teda k něčemu byl. Jo? Tak jsem si jestli se tenhle úkol splníme teda. Mám tady na úvod pět různých titulků, který jsem našla, když jsem tak jako se dívala do rubrik, který se jmenuje Seberozvoj. Je to z časopisu First Class a Forbes. Snažila jsem se díky tomu poznat, co my vlastně tím chceme docílit, co vlastně lidi hledají pod tím seberozvojem. Tak jsem zvědavá, jestli nám to tam nějak zarezonuje, jestli to je ono. Proč je tak těžké být sám sebou a jak to dokázat? Pět tibetských způsobů, jak si v těžkých situacích vyrobit štěstí. To jsem si říkal, že je dobrý. Pět kroků, jak se pustit toho, co tě dlouhodobě trápí. Jak se zbavit špatných návyků. Nebo jak se vymotat z bludného kruhu černých myšlenek. Chápu z toho, že teda rozvoj by měl být o tom, aby jsme byli šťastnější, aby jsme byli sami sebou, aby jsme byli lepší dokonalejší a tak dál. A nejlépe to udělat v pěti krocích. A nejlépe v pěti krocích, <laughs> přesně tak. Těch pět je asi důležitý, pravděpodobně se to zaznělo dvakrát, přesně tak. Uh, tak třeba na ně přijdeme teďka během toho. Uh, já se vždycky vzpomínám na mamku, která mi říkala, vy máte tolik možností, co všechno můžeš jako číst a zjišťovat a, a jak se vychovávají děti a jak se mám chovat v tomhle případě a jak se zlepšit v něčem a tak dál. A my jsme nic takového jako neměli, že oni byli rádi, že vůbec měli uh, beletry v nějaké v době pořádnou. A, uh, Uh, já si vždycky říkám, jako, jestli teda ten seberozvoj, to téma, je tak velký uh, téma proto, že teda um, opravdu to jako lidi vždycky chtěli a dřív to nebylo a teď už teda konečně jako máme ty, ty knížky a ty zdroje a ty informace, a máme ten internet, kde to všechno můžeme najít. A nebo je to prostě jenom nějaký jako společensky zajímavý uh, sexy téma a teď to všichni chtějí. To je asi těžká otázka ne, na začátku. <laughs> No tak jako, je to dost zásadní otázka, no, protože ano, je toho všude plno, už je to jakoby, nějakou dobu. A my jsme se nedávno zase uh, trošku začnou z jiné strany s manžel, hmm. uh, v rámci procházky bavili o tom, že jak to mají teďka ty jako, říkám, mladší generace, že častokrát se stane, že <coughs> uh, nastoupí do práce nebo do školy nebo něco takového, pustí se do něčeho a uh, občas vídáme, že když je tam příliš mnoho bariér, příliš mnoho zvládání, příliš mnoho jako nepohodlí, tak mají tendenci z toho vycouvat. Prostě říct si, ah, to je moc komplikovaný, to není úplně moje a tak, a prostě tak jako z toho zdrhnout trošku. Mm. A do jisté míry můžou, protože právě moc, je mnoho příležitostí, kde si můžou něco jiného zkusit, můžou vycestovat, těch možností je jako možná někdy příliš mnoho, aby si vážili té příležitosti, kterou mají před sebou. Mm. A um, jako v té souvislosti bych řekla, že je spousta jakoby, lidí a i mladých lidí, kteří teda sebe rozvoj řeší, řeší to vlastní štěstí, to vlastní naplnění. Ne to mají spojené s tím, že vlastně to může souvisit skrze to, že, nebo že to můžou toho dosáhnout skrze to, že budou úspěšně um, jakoby, naplnění z té práce, kterou dělají, že to, to někdy trošku se jako vylučuje, Mají ten postoj, že to není to tež, že se snažíme, že je to jiné. Mimo to budu šťastná. Přesně, jako. uh -huh. že se to jako nedá sloučit. Což ne, myslím, že je úplně šťastné. A to je možná, uh -huh. m, zase nechci bagatelizovat, nechci říkat, že prostě všechny uh -huh. starší ročníky jsou jako v tomhle jinak, zase všichni mladší ročníky jsou absolutně takhle. Ale trochu to tam jde tím směrem, že ten, když se, budeme, když se vrátím k tomu seberozvoji, tak mám pocit, že. Když jsem já uh, začínala pracovat, hmm. uh, vystoupila jsem ze školy a můj největší sen bylo se vlastně osamostatnit, být závislá na rodičích, moc opravdu si dělat se si svým životem, co chci. <kly> a, um, ta první příležitost, která mi přišla do cesty, byla fakt jako příležitost. A byla jsem si plně vědoma toho, že se toho chopím a že prostě pro udělám všechno. A je, že tam jsou velké bariéry, je to něco, co bude hodně bolet, bude mi to nepříjemný, ale viděla jsem, že to příležitost prostě, když jako se jí chopím, tak mám šanci mm -hmm. uh, uspět a vlastně potažmo být šťastná. A já si myslím, že zrovna tohle byla takový ten postranní efekt a poměrně velmi důležitý byl právě, že během toho vlastně člověk sám sebe rozvíjí. Mm -hmm. Takže když jsme to nenazývali, ani možná tvoje mamka to nenazývala seberozvojem, ale tím, že se prokousávala nějakýma situacemi, tím, že nevzdala, neutekla od nějakých věcí, tak vlastně udělala mnohem více pro svůj seberozvoj. Ne než lec, který teď prostě mladý člověk, který možná přečte spoustu knih, mm -hmm. ale od většiny toho, čemu čelí, vlastně utíká. Mm -hmm. Hezky řečeno. Uh -huh. uh, co se týče těch knih, uh, ne, ještě jsem se chtěla vrátit k tomu, předpokládám, že ta velká výzva bylo založení performie. Uh, ja, no, jako ještě ano, ale ještě předtím rozhodně, ještě bylo pár věcí, uh -huh. no. Uh -huh. uh -huh. okay. uh, když jsme u těch knížek, jo, seberozvojových. Uh, já je mám ráda, je strašně ráda čtu seberozvojové knížky. Možná už mám taky takový to postižení, že když čtu biletry, tak se vlastně trošku nudím a nic z toho nezískávám. Je to trošku divný, ale. Uh, a velmi ráda čtu, ale musím říct, že jako tak třeba 80% z toho, co jsem četla, jsem v podstatě nijak nepoužila. Možná jsem si něco uvědomila, že aha, tady možná o, o mém o, o okolí, o sobě, že něco bych měla mít jinak, nebo že tohle to chápu, to je dobře, jsem se tak potvrdila. Ale vlastně jako nic praktického a to si myslím, že ještě možná těch 80% je hodně, jako jo. Tak jak by člověk to měl dělat, aby z toho opravdu něco měl? Jo? Teď mluvím o těch knížkách konkrétně, ale může to, být, může to být koučování, může to být nějaký seminář, může to být prostě cokoliv takový hodle, který m, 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 nějaká událost, která by mě měla nějakým způsobem někam posunout. Tak jak to udělat, abych si z toho opravdu něco vzala a nebylo to jenom, aha, tak jsem si něco uvědomila a jdeme dál. Jako. Uh -huh. Určitě. Uh, to je dobré, určitě uh, říct. Hmm. Pokud je to jenom modní záležitost, že všichni makají na sebe rozvoji, všichni se sebe rozvíjejí a je to hmm. přesně, jak si řekla, jako teď taková ta aktuální jaká vlna, Uh, a já to dělám jenom proto, abych teda nebyla divná, že to nedělám. <laughs> tak to samozřejmě uh, ti dá úplně minimum, protože prostě jak v tom máš vlastní účel, opravdu nejsi motivovaná něčím, že chceš opravdu něco změnit, něco konkrétního, hmm. tak je to takové povrchní, to je jedna věc. Ale věřím, že uh, i to, že ty dosahuješ po nějakých takových potom sebezlepšování, není jenom, že prostě je to pouze, ale je to opravdu, že chceš na sobě zapracovat a to je super. A jediná věc, která tam ještě hraje velkou roli a dělá velký rozdíl, je vlastně to, že člověk aby se mohl sebe rozvíjet, měl by v podstatě pochopit, co na čem chce zapracovat. Měl by, mít, měl by si uvědomovat, co konkrétně chce zlepšit. Protože. To je jako když, já nevím, tam možná houpí přirovnání, ale když jdete do posilovny, já teda moc neposiluju, tak možná jsem takový amatér v tom, ale představuji si, že když už někdo fakt to se tomu věnuje jako posilování, tak, tak je tam nejde, jen tak nahodilé, si neobejde pár strojů, které se mu líbí, to je jako ta knížka podle toho názvu, že mi to osloví mm. a teď teda si čtu, a nebo cvičím teda na nějakém tom přístroji a um, prostě tak jenom nahodilé. No. A, a věřím a doufám, že celkově to bude lepší jako ten stav. No. Hmm. Ale pravděpodobně je dobré, když ten člověk sám sebe pozoruje, vnímá a, a, a vlastně vidí, že ano, potřebuji zapracovat na tomto svalu <laughs> nebo na této oblasti nebo tady to musím nechat být a teď se zasoustředit na jinou. A vlastně tím uh, se opravdu někam posouvá a nějak rovnoměrně uh, se jakoby zlepšuje. Jo. Hmm. Tak tady to je o těle, o těch svalech možná o tom o té o té schránce tělesné a tady je to spíš teda se rozvoj spíš myšleno teda duchovně nebo mm -hmm. myšlenkově a tak dále mm -hmm. Mentálně. A, ale tam také je potřeba trošku vědět, jakoby, co vlastně, na čem chci zapracovat, jo? ne tak jako nevědomně cokoliv vzít, po čemkoliv sáhnout, protože pak je to přesně. Já spíš náhoda. Si mě náhodou něco osloví a teda něco si víc uvědomím a tak dále. Ale mnohem efektivnější, s lepšími výsledky bude, když si budu jistá, jakoby, jako, co, na čem chci vlastně zapracovat. Mít tam ten účel, hmm. mít tam i nějaký cíl. Hmm. Takže když se chci něco, cokoliv chci zlepšit, naučit se mít cíl a účel ohledně té konkrétní věci, je jako strašně, udělá obrovský rozdíl v tom, jak rychle a dobře se k tomu výsledku dostanu. Hmm, to musím potvrdit, že uh, i když tu něco, co třeba si říkám, nevím, možná to bude zajímavý, a je to nějaký téma, který není moje, v tu chvíli prostě to neřeším, tak si říkám, no, to je docela zajímavý, ale vlastně vůbec si to nedokáže, přece ne, nedokážu to aplikovat, nedokážu to pochopit na tom svém životě. No, dobře, tak jako na těch spalech je to ale jednoduchý, že jo, tam vidím, buď tam jsou, nebo tam nejsou, buď tam jsou špeky, nebo nevím, se zvážím, nebo něco a vidím to. Jak to mám ale vidět, protože to je to, co asi chceš říct, takový ten úplně první mm. bod, jako najít vůbec to, co já na sobě chci zlepšit, protože sebe rozvoj obecně vlastně nejde, že jo? Mm -hmm. Jo, přesně tak. A teď ta tělesná schránka je vlastně velmi jednoduchá. Člověk si změří tlak, udělá nevím, nějaký testy a velmi rychle vidí, jako, jak jak na tom je a na čem třeba může zapracovat. A ta mentální stránka je v tomhle složitější. Ale mám takový tip. Um, totiž, um, když chcete něco konkrétněho zlepšit, tak se podívejte na to, co... Hm jakoby můžeme rozkouskovat ten svůj život na takové nějaké kapitoly nebo takové oblasti. Já dejme tomu, vztah s druhýma lidma, jak jsem schopen pojmout nové věci, jak já nevím, jsem schopen třeba zvládnout kritiku, jak se seznamuju s novými lidmi, jak navazuju komunikaci, jak zvládám nepříjemnou komunikaci a tak dále. Můžu to rozkouskovat vlastně ten život kolem sebe nějakým způsobem. A trošku sám sebe pozorovat, jak v těch konkrétních situacích, jak se mi daří, mm -hmm. jak se u toho cítím. To znamená, že když uh, komunikuji s novým člověkem nebo stoupnu si před nějaké obecenstvo, před nějakou skupinu lidí a mám něco popisovat, něco říkat, tak sám sebe vnímám. Daří se mi to, dělám to dobře, uh, ve smyslu, že mám tam dobrý výsledek, lidi pochopili, co chci říct, jenom um, dostala jsem zpětnou vazbu pozitivní na tohle. Cítila jsem se, že každou chvíli omdlím, anebo jako, že jsem se cítila pohodlně. můžu si to v nějakém způsobem vyhodnotit a hlavně se dívám na ten výsledek, to znamená, co tam na konci jako je bylo, jestli to bylo, jestli jsem je nás tím výsledkem, s tím, jak se mi to daří. Stejně tak vztahy nebo cokoliv jiného, tohle ražení, tak si můžu nějakým způsobem zhodnotit. A pak uh, vlastně můžete prvé si říct, jestli je tam něco na zlepšení nebo ne. No. Mm -hmm. Takže vlastně takové to pozorování, víceméně sám sebe, ale jako neby, mm, nějaké konkrétní věci, na které můžu mm -hmm. uh, něco posoudit. Protože já, když se třeba zaměříme na oblast komunikace, tak uh, pro většinu lidí, když řekneš, že pojď, nechtěl bys něco. Zlepšit svoji komunikaci, mm. tak mána většina vám řekne, že já mám komunikaci úplně v pořádku. Mm. Podívejte, se bavíme a já komunikuju, prostě řeknu, co potřebuju, nemám s tím problém. Mm. Ale komunikace samozřejmě je samozřejmě velké téma a velká oblast. A komunikace je o tom, že jestli jednak přenesu tu myšlenku, kterou mám, k někomu dalšímu, on to pochopí, má nějakou představu o tom, co jsem chtěl komunikovat, jo, a pokračuje dál ta komunikace nějak pohodlně. A nebo tou svou komunikaci způsobím na druhé straně nějaké rozčilení, nějaké, uh, nějaké, nedobré úplně efekty, nebo naopak nejsem schopen komunikovat, mám nějaké bloky v komunikaci, uh, nevím, když se mi někdo líbí nebo nelíbí, tak ne, nejsem schopen komunikovat přirozeně a tak dále. To už jsou zase věci, které už vlastně znamená, že sice komunikuji, ale už to nemá ten dobrý výsledek. Tudíž tohle potom můžu vyhodnotit jako oblast, které je potřeba se pověnovat, které opravdu bylo dobré se na ní zaměřit. A to už je jakoby, když řeknu, vysoká úroveň vědomí člověka, když si uvědomuje, co chce vlastně zlepšit. Mm. Nejhorší stav je, že vlastně nevím, co chci zlepšit. Jenom se chci zlepšit. To je trošku mm. málo. A přesně právě to bude takový jako hodně ploché. To bude a nepůjde to do té hloubky. Nezakousne se to a tím pádem ani ta změna nebude tak jako zřetelná. Je mm. spousta lidí, kteří... Si myslí o sobě, že jsou vlastně úplně v pohodě a že všechno zvládají a že je všechno ideální, všechno skvělý. A možná si jenom neuvědomují, že třeba jejich styl komunikace nebo jejich styl zvládání nějakého svého okolí nebo svých vztahů jim vlastně zároveň ty vztahy nebo tu komunikaci úplně ruinuje. Ale to je vlastně jenom to, že jsou velmi nízko v tom, v té úrovni toho vědomí, že si to neuvědomují. Mm. Takže když někdo ti řekne, že vím přesně, na čem se zamakat, je to tohle a tohle, tak je to vlastně super zpráva, protože máš před sebou člověka, který je na úrovni vědomí poměrně vysoko, protože on ví přesně, co chce zlepšit. Mm. No, a to je i duševní zdraví, jako, jo, že máš spoustu věcí, které zvládáš, kde, kde prostě dáváš to pěkně, máš dobrý výsledky kolem sebe, s tím jsi s tím spokojený a tak dále. Mm. A máš tam pár věcí, které, na které chci zapracovat. To je v pořádku. No, ty, my jsme se o tom bavili a ty jsi řekla takové tři úrovně toho, kde ten člověk je právě v, v tom vědění. Jo? Mm -hmm. A možná, že pojďme to vztáhnout i na to, že mám někoho v rodině, mám zaměstnance podřízeného nebo někoho chci, aby na sobě nějakým způsobem zapracoval tak je tam nějaká úroveň, že on vůbec neví, že by jako měl něco. To je mm -hmm. asi horší, než když ví, že neví. Že jo. Mm -hmm. Tak jo, možná mi pojď říct tohle, protože to okay. je jako zajímavý téma. Dobře, tak jo, jsou tam tři vlastně stavy toho vědomí. Mm. A první, jakoby nejvyšší úroveň je prostě vím. A to je vlastně něco, že máš informace, máš nějakou vlastní zkušenost s tím a výsledek je vždycky dobrý. Příklad, vím, jak poslat e-mail. Někdy, kdysi mi to někdo ukázal, řekl, jak se posílá e-mail. Já jsem udělala s tím nějakou vlastní zkušenost, párkrát jsem to udělala, mám s tím vždycky dobrý výsledek, takže jsem schopná poslat e-mail. V podstatě jsem na úrovni vím. A ta úroveň se pozná podle toho, že říkám, že vím, ale zároveň vždycky odešlu e-mail, který prostě dorazí, nebo jako jo, vždycky to umím odeslat, takže se to potvrzuje, že jsem v postoji, že vím. Když se mě někdo zeptá, víš, jak odeslat e-mail, řeknu, že vím a opravdu to dokážu. Hmm. Pak je nižší úroveň o kousíček a to je vím, že nevím. Hmm. A to znamená, že já nevím, třeba když mi někdo řekne, víš, jak poslat e-mail, a řeknu, sorry, nevím, prostě. Nevím, chybí mi nějaká informace, nebo možná jsem to slyšel, jak se to dělá, ale nikdy jsem to nedělal, takže jako nemám tu zkušenost, takže nemám tu jistotu ohledně toho, že to umím, takže hmm. jsem si vědom, že nevím. A uh, tohle je super úroveň právě protože uh, jsem připravená vlastně se o tom něco dozvědět. To znamená, ukaž mi to, řekni mi něco o tom víc, prostě jo? jsem připravena přijmout vlastně nějaké informace. Ale pak je tam jedna ještě hlubší, mnohem hlubší úroveň a toho vědomí, je to vlastně takové nevědomí o tom, že nevím. My tomu vyloženě říkáme, že myslím si, že vím <laughs> úroveň. To Znamená, že ten člověk je v postoji, že jo, e-maily to znám, to vím, Jenomže ten rozdíl je v tom, že výsledek je, že ho nikdy neodešle. Nebo že ho odešle vždycky s nějakou chybou. Já nevím, za, za vináčem napíše uh, tu adresu, ale pak tam nedá tečku a CZ nebo kom. Jo? A prostě tím pádem to nikdy neodejde. Takže sice říká, že ví, ale jenom si myslí, že ví. Ten rozdíl mezi tou nejvyšší úrovní, kdy opravdu ví, a tou nejnižší úrovní, kdy si myslí, že ví, je vlastně v tom výsledku. Mm -hmm. Na té nejvyšší úrovni je tam vždycky dobrý výsledek, to znamená, vždycky se to povede. Na té nejnižší úrovni je to, že sice má postoj, že ví, ale vlastně nikdy se tam, ne, nikdy se tam neuskuteční mm. ten výsledek. Mm. A z hlediska zaměstnavatele je to vlastně komplikace v tom, že když chcete toho člověka, který si myslí, že něco ví, Chcete něco naučit, chcete ho zdokonalit, chcete mu něco vysvětlit, aby měl lepší výsledky nebo vůbec nějaké výsledky, tak to bude velmi těžké, mm. protože on přece má postoj, že to ví. Mm. A zkuste, už jste to zkusili, někdy naučit někoho něco, když on už si myslí, že to ví. Mm. Je to hrozně těžké, je to nemožné. Ten člověk vlastně neposlouchá, nevnímá vás, protože on přece to ví. A proto je pro zaměstnavatele velmi často o mnohem jednodušší vzít člověka, který otevřeně říká třeba na pohovoru, že něco neví. Mm -hmm. Řekne: Hele, tohle neznám, tohle nevím, o tom jsem nikdy neslyšel. A nebo slyšel jsem o tom, ale nikdy jsem to prakticky nedělal, takže nevím. Mm -hmm. a je to sice možná špatná zpráva, protože bude muset trošku si dát práci s tím mm -hmm. člověkem, ho do toho vpravit. A to Přesně, ale na druhé straně ten člověk je připravený, má uši do kořán, oči do kořán a je mm -hmm. připravený přijímat. A ten postoj je hrozně jakoby dobrý na to, aby jsme mu snadno ty informace dali a on je snadno přijal. A pak se vlastně velmi jednoduše už potom dostane na tu úroveň, že ví. Mm -hmm. Takže mm -hmm. to je ten pohled definitivně. To se mi hrozně líbí. Přemýšlím nad tím, jak ukázat člověku, který je právě v té úrovni myslím si, že vím, že neví. No, to je velmi tvrdé. Já si mu řeknu, hele, ty jsi na tu komunikaci úplně strašný, můžeš jít tady, prosím tě, na seminář, to asi nepůjde, že v tu chvíli. Takhle, jako dát toho člověka na seminář nebo mu doporučit nějakou knížku, zase nebude to fungovat, protože on má pocit, že to ví. No, proč, by jsem, proč by to měl dělat, proč by si měl něco číst, proč by měl ztrácet čas, když on je přece na komunikaci úplně perfektní. Mm -hmm. Když si myslí, že ví, tak je to vlastně opravdu ztráta času a vlastně to nebude fungovat. Nebo platit mu seminář, když prostě tam nebude tam mít ten účel sebe zlepšit, tak to bude úplně opravdu jako vyhazování jako peněz. A je to velmi tvrdé, jak to tomu člověku ukázat, a to je v podstatě m před něho předložit e, jakoby důkazy o těch výsledcích, respektive nevýsledcích té mm -hmm. jeho činnosti. To znamená, pokud tou komunikací <coughs> způsobí něco negativního nebo něco nezvládne, <coughs> tak nějakým způsobem upřímně, laskavě, ale upřímně, <coughs> pardon otevřeně vlastně to komunikovat, říct hele, toto ale nebylo, nebylo úplně optimální mm -hmm. a tak dále a ukázat mu vlastně ty příklady, předložit před něho vlastně ty, uh, ty důkazy o tom, že ty výsledky tam nejsou. Mm -hmm. um, Chápu, že to může být těžké pro někoho, kdo má velmi silné sociální cítění, nechce lidem ubližovat, nechce je jim škodit. Samozřejmě spousta lidí je to dobře, když máme tu tendenci vidět v nich ty plusy a ty dobré věci. Ale na druhé straně, pokud chceme posílit seberozvoj, pokud chceme podpořit, aby ty lidi se sami jako chtěli více rozvíjet, tak ano, určitě vypíchněte ty věci, které jsou dobré, které jsou pozitivní, co jim jde a tak dále, ale nezapomeňte občas jim ukázat na nějaké konkrétní věci. Ta, tu věc, která jim úplně nejde mm -hmm. a um, uvidíte, že budou ochotnější i jako, naslouchat mm -hmm. nebo dívat se na to. No a hlavně jakoby, tu upřímnost v, v tom čase Zná Možná teď budou trochu prskat, mm -hmm. že jako se zmiňujete o něčem, ale pokud to zvládnou a pokud se opravdu zlepší, tak vám za to budou později vděční. Mm -hmm. Super. Nesnáším to říkat lidi, lidem, co mají zlepšit, ale ale je to vidět, že že to pomáhá určitě. Uh, Pojďme se ještě vrátit, ty jsi zmínila, že ten seberozvoj jako takový musí mít nějaký účel nebo cíl, co, co by mohlo být účelem seberozvoje, teda, když to nějak řekneme jednoduše. Zkusíme. tak, um, hů, tak tam bylo někde nějaké, v nějakém tom titulku bylo řečeno, že něco být sám sebou, nebo něco v tomhle smyslu. Pardon. Proč je těžké uh, být sám sebou a jak to dokázat? <coughs> tak a já bych se od toho odpíchla, protože uh, cílem sebe seberozvoje není být jako, že budeme všichni perfektní. <coughs> <coughs> že budeme všichni ideální, jo? že budeme všichni bezchybní, budeme budeme všem perfektní, dokonalí a tím pádem jako, jo? to je hloupý. To bychom se strašně tady nudili, úplně by to byla otrava, by jsme byli všichni stejní. To nevím, jak bychom se rozhodli, s kým budeme žít, protože by to by vlastně nešlo. Jo? Takže to určitě není. Každý je sám nějaký. <coughs> A uh, tohle bych řekla, že je chytré, jakoby nemít strach nebo najít sám, schopnost být sám sebou. A tudíž uh, vlastně najít ten účel a ten cíl je vlastně důležitý, to znamená říct si opravdu, jakoby najít sám sebe, upřímně se na sebe dívat, ať už s těma plusama, těma mínusama, to znamená zase objevovat pro sebe tu sebe důvěru, všímat si sám u sebe toho, co mi jde. V čem jsem dobrý a co opravdu jako, jaký mám záměr v životě, jaké mám účely v životě, čemu chci pomáhat, čemu chci přispívat. Ať už teď myslím, tu rodinou oblast, anebo tu pracovní oblast, co jsou moje sny, co jsou moje cíle, a vlastně, co v tom naplnění těch cílů a účelů, co, by, co mi nejvíc pomůže, když zlepším. To mě vlastně bude zase dělat šťastným. A budu to víc já, takže svůj vlastní účel, jako lidský, tam, tam jakoby najít, objevit a v tom směru vlastně si dávat cíle a v tom směru uvažovat nad tím, že co u sebe můžu zlepšit, abych byl schopen toho cíle a účelu vlastně dosáhnout. Možná na sobě nehledat tolik chyb, že jo? I třeba častokrát jde o sebe rozvoj něčeho, co už umím, že jo? Jako že se posílíte silná stránka a potom možná přijde ještě větší sebe důvěra a OK, tak potom teda dořešíme něco, co mi teda vůbec nejde třeba. Hmm. <kly> Určitě. Já musím říct, že je, jak děláme vlastně, pomáháme vytvářet ty týmy, a tak se nám daří a Jakoby propašovat nebo jakoby zakomponovat do toho, do těch výběrů a do vůbec do té práce s lidmi i to, že opravdu ten nějaký člověk, kandidát, zaměstnanec si najde tu pozici ve firmě tak, že to úplně jako sedne. Že to úplně kopíruje vlastně to jeho osobní poslání, ten jeho osobní účel. A pak vidíte, že máte opravdu šťastného člověka, někoho, kdo v té práci úplně, úplně rozkvete, no, kde on sice pořád na sobě pracuje, právě protože vidí, ano, tohle je moje přirozenost, tak ještě to posiluje, ještě jako to rozpracovává, ještě to jako rozšiřuje tuhle schopnost, ale vidíte, jak krásně jako dokáže být šťastný, naplněný, a jak tohle šíří i kolem sebe. Já musím říct, že v Performy mám samozřejmě spoustu takových lidí, daří se nám poměrně dobře jakoby, vidět ty talenty a využívat je. A samozřejmě ty lidi zpátky jsou jako o to spokojenější. Ale jako příklad tady mám kolegyni, která prostě bylo velmi, nebo ne velmi, ale rychle celkem, bylo zřejmé, že je to taková propojovatelka, že to je člověk, který miluje propojovat skvělé lidi navzájem, která si z perfektního zaměstnavatele spojí s perfektním zaměstnancem na projektu, který to úplně, úplně to sedne a to se jí daří velmi dobře. A je úplně vidět, jak neskutečnou radost z toho má, jak si to užívá, jak je to pro ní osobní, absolutně zadosti učinění. A to je nádherné, když můžete tomu člověku dát příležitost, že to má i jako práci, že to že vlastně tím pomáhá desítkám, desítkám firem, lidí, rodin, prostě, že to má takovéhle krásné efekty. Ten člověk jako bytost vlastně roste. Uh -huh. Jakmile je to prostě seberozvoj, jen tak jakože aby jsme teda byli moderní, aby jsme byli in, aby jsme si udělali fotku na Facebook, že jsme se teda seberozvojili, <laughs> a nebo jo, jako zůstane, zůstane to v té ploché uh, fázi, tak ta radost je velmi krátkodobá. Dostanu like, někdo možná poplácá po zádech, řekne, no, jo, to je skvělý, ale mm, uvnitř cítíte, že to není úplně ono, že člověk jako nemá z toho opravdu ten užitek, mm -hmm. tu radost. Jo. Mm -hmm. Takže mnohem lepší je zaměřit se na ten svůj vlastní hluboký jakoby, účel, ten vnitřní účel a ty cíle a vlastně jít tím směrem a postupně sebe zlepšovat, aby sem se dostat k tomu cíli co nejdřív. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, je to velký téma, myslím si, že bychom mohli mluvit ještě půl hodiny. Uh, já bych možná na závěr to ještě schrnula. Uh, za mě je velmi důležitý bod toho, uh, když něco čtu, studuju, uh, snažím se teda uh, o sebe rozvoj tak spíš míň si toho vzít a vzít si z toho třeba jednu věc aspoň a udělat ji, jako vyloženě zavést do praxe. Já jsem četla jednu 300 stránkovou knihu, kde byl jako sebe rozvoj od prostě úplně první kapitoly až do, do poslední různých stránek člověka, bylo to hrozně skvělý. Ale ve výsledku je toho tak moc, že člověk se tak jako zahltí tím celý úplně. Ale ten autor byl velmi chytrý, protože vždycky napsal: A jestli máte zavést jednu věc tady z té knížky, tak zaveďte to, že, nevím, myslím, že tam byla každodenní meditace na 10 minut, tak to zkuste zavést prostě. A furt to opakoval, furt tu jednu věc, jako jo, aby ty si neměla pocit, že tam je miliarda věcí, který, no tak teď to nezavedu ani náhodou. Jako jo. Tak možná to je asi důležitý v tom sebe seberozvoji, opravdu si vzít tu věc, která mi pomůže nějakým způsobem v té praxi, ať už je to práce nebo, nebo prostě osobní vztahy nebo cokoliv. No. Co, co bys dodala ty, co je tam důležité ještě? Já bych jenom zopakovala vlastně to, že určitě mít svůj vlastní cíl a účel, protože jinak člověk je takový jako ztracený v tom právě. Mm. Mnohem jednoduše si vybereš tu věc, kterou chceš aplikovat jako první, mm. když víš, kam směruješ. Když víš, kam směruješ, tak víš, že co ti, která z těch věcí si mnohem lépe vybereš, která z těch věcí ti nejvíc pomůže k tomu, aby se tam dostala. Mm. No? Takže určitě cíle, účely, prostě, mm. co, jaký je tvůj účel v životě, proč jsi tady, co se, o co se tady snažíš, kam, mm. kam se chceš posunout, komu chceš čemu přispět, pomoct a tak. Plus cíle, teda konkrétně, co. A, potom definitivně prostě přesně ta, ta zdravá sebereflexe ve smyslu, pokud si myslím, že tohle vím, ok, pojď a podívaj se, nebo já sám se podívám na sebe, jakoby, jaké mám opravdu reálné výsledky v té oblasti. No, aby jsme se tady nehráli na to, že to vím, ale vlastně to nemá výsledek. Jo, jo, jo super. No tak jo, tak já myslím, že spousta chytrých rad. Uh, uvidíme, jak se půjdou, jak, jak půjdou aplikovat. Teda. Tak jo, děkuji moc. Já taky děkuji. Thank <laughs> you.